vás vítám u dalšího videa. Dneska tady máme Fisho. Tak, já se jmenuji Mimonik 234, to můžete vidět. Dáme si mapu světa a dáme si tady to Coolmation. Tak, tady máte to, jestli budete potřebovat, to nevím. Chcete-li koupit nový nábytek pro svůj domov, neštvíte obchod s dekoracemi v Laketounu, tak se nám to dole načítá. Tak, už jsme tady. Půjdeme nahoru, takhle. To je, co jsem já v tom klobouku. Tam vidět moje ruka, že jo? Protože tady mám lampičku rozsvícenou. Tak proto je vidět moje ruka. Hraju to na Windows. Takhle to bude lepší. Tak. Tady mě posledně hodně brali, takže aby jsme to tady dali chytám teda na moční červy, tady takhle chytám na moční červy, tady takhle můžete vidět, že tady mám moční červy, jo, mám tady gumovku, háček a rybku a já budu chytat na tohle. Dáme zvolit, tak nahodíme, budeme čekat a zebrala nám ryba. Tak počkat, to se mi nepovedlo teda. Už nám zabrala ryba, takže zase nahodíme 5. Tak zabrala. Tak. 52 vokoun. No, vidíte, 52. Tak. OK, není to špatný. My jdem dál. To zkusíme nahodit trošku sem. Jinak jsem level 14. A budu to točit. Podle mě je to dobrá hra, podle mě. Tak, jen tak, ty whites. Takže white se jmenuje, jak whites. 16 cm. Takže to je málo, hodně málo, teda nevadí, ale to nevadí. Já musím dát misi, kde mám chytit 20 ryb. Tak, tohle už bude trošku větší. Ano, 62 pstruh duhovej. Pstruh duhovej, prostě vynikající, že? K obědu. Tak já se jenom kouknu na mise. Už 20 ryb, 15 ryb, ještě 5 ryb a mám to hotový. Takže 5 ryb, to máme noční čaru, máme 22. Takže asi 20 pokud nezaberem. Tak. Kapra, 68. Já si myslím, že je dobrá ryba takováhle. 68, výtečný. Ale zvuk tam dávat nebudu, protože byste mě si myslím, že já neslyšeli. Tu upravovat nebudu teda. Tak ty tam nezabral, to se teda divím. Nakrmil jsem si to tady. To jo. Jsem nakrmil tady. Už nám to tady lítá. No zrovna zase vokounek. Tady to máme docela výtečný. Nám se daří zatím. Tak jestli byste chtěli další díl z Fisha, tak dejte like. No, teď nám to nezabralo, taky se nám to trošku baglo. OK. Jdeme na to. Tak a teď tady můžeme jenom prostě dát takhle. Pstruh duhový, 26 jak náviď. Se ještě kouknu, ještě 2 ryby a máme 40 z tady těch fishmencí. My jich máme 8, tady máme jenom jednu fishman, jenom takhle. Jsem level 14. Chtěl bych dneska udělat level 15. Doufám, že se mi to povede. Nevím, jak dlouhý budete chtít tyhle videa, tak budou. Já to přestratím teď na mobil. Přes Bandicap nebudu. Chtěl jsem, ale má to viry.
Nechal jsem to přes slunečnici, mělo to vyreak, že okamžitě zavírovaný počítač. Jak Piráti, ty nejhorší, tyjo. Musel jsem celý komp úplně totálně, tyjo. Trvalo mi to ta od instalace, tyjo, asi hodně dlouho, tyjo, nějak, tak nevím, už to zkoušet nechci, jo. Ani nebudu. Teda to mě naštvalo, teda. Got you. Tak, vyzvedneme si fišměnce, jdeme do toho. Mise, máme úlov 20. Tak to, kámo. Práce pro tvůj Fishdex úlov 20 různých ryb. 20 různých ryb, no. Už to máme, kamo, okej, no. Tak jo, no. To už ty hvězdíčkovou rybu. Tak to přijmem. 4 hvězdíčkovou rybu, prosím vás, děti. Děti, jsme mohli dát, ne? Hvězdičková nám asi přeje hodně teda. 2hvězdičková. Takže my se nasadíme lektvár. Štěstí. Použít. Ano, vyprší nám to se to za to. No, dobrý, no. Za bagativu. Lepší má všechny mise. Tak, no. Na tu větší se změníme návnadu na rybu. Zkusíme to poslat trošku dál sem třeba. Potřebuji 4 hvězdičkovou rybu. 4. Love got you. Tyjo, to není špatná. 32. 1. Já si myslím, že teď bychom se mohli od téhle mapy a jít chytat do laketovnu, nebo něco si jít koupit do lejčkovtovinu, nebo prostě si něco jít koupit. A jdeme, no. 548 těch. Tak jako 4hvězdičkovou rybu. Tak. Skříněk, stoleček nepotřebujeme, to taky nepotřebujeme. 450, 509, 600 milionů pěčů. Radiátor za 380, 450. Plovoucí. Vezmeme si tady gauč. Jednoduchou lampu. A ještě jednu lampu. Ať to máme. Budeme pryč, teda to prčit, vlastně mám ten lektvar štěstí. No, nevadí. Napsal jsem to tak, je to tak. Nechci skoncovat s videama, půjdeme do Rio Tropical. Kolem ještě, no jasně, už tam nezběral mušlenou. No jasně, už jsem tam byl dávno, takže už to nepotřebuji. Tak, tady už je trošku víc lidí. Teď jdu zrovna. Teď někde jdu. My home. Love me, got you. Aha. OK. Teď my si chceme dát inventář. Ryby, dekorace. Si to použít fakt ryby. Jedna by měla být třeba tady místo kytky. Kytka by byla tady trošku jinde. Kytka by byla tady. Tohle by bylo tady. Pak máme tohle bychom posunuli třeba takhle. Ale jasně, tohle bychom chtěli takhle.
to trošku posunout. Chcem sem pak dát ještě invent. Jednoduché křesílko si sem dáme hned vedle toho. OK. Ale bychom mohli trošku, ne. Kašlem na to. Máme tady jednu ještě jedinečnou lampičku. Tak, já si myslím, že to máme dobře vybavený. Ještě se ten můžeme jít vyzvednout peníze od tohohle dobrýho chlapíka, který nám dává 53. Nemám vylepšený strom, na to by se měl mít vylepšený strom. Vyspěte ho, aha. Mohli jsme mít 500 kámo, a to si nedělám srandu. Tak nic, no. Ale chceme si koupit tu rybu. Tu, jo. Koupit novou fišměnu. Nechcem, OK, nechcem. Kolik mám? No jo, jasný. Možná někde jinde. Když jo. Teď půjdem sem takhle. Tady prodám ty ryby. A pak by jsem zakončil tohle video, protože si myslím, že jste viděli. Ještě tam jenom seberu tyhle mušle, dokud tam nikdo nebude. To se nám strašně hodí, jo. Tolik mušlí a tady někdo nechat, to by bylo blbý, no. Tak, pozdě. Pane Římane, pozdě. Pozdě, no. Jdeme do Fish Market, tady už si toto. Look at me. Counter 1. Ano, mám pro tebe něco. Ano, jasný, že mám. Jasný, jo, už to minul jsem tady kupoval. Jasný, že jo, no jo, 3, 15 jsem dostal, dobrý. Jeden, ukáž, jo, dobře. Tak, a já bych u tohohle videa zakončil, že bychom chytli jenom 5 ryb a už bych to zakončil. Máme elektro štěstí, 5 ryb a už bych to zakončil. Doufám, že pak 5 ryb, pak bych to zakončil, protože budeme budu hrát s kámošem. S kámošem teď nemůže. Říká se mi, že natočí video. Jestli natočíme video, a říká se mi, že s kámošem teďko nebudu točit.